Teďka jste na kameře. Teďka nefotím na zaběhu. Jo, Aňuško? Aňuško, co to máš? Bum. Bum. Aňuško, bum si udělala. Nechoďte furt ke mně, já už nemám kam utéct. Mi dojde kabel. Ja. Aňuško, co bys chtěla? To kusík? Tak se podíváme, co je v kusíku. Se musíme pamatovat. Votí. Takže máme tu měřit, utahovač, Aňuško. Utáhne. No, teď budeš klíč, to je klíč, víš, to skákat, čo bude. No třeba tady to, ano. Tak, to zadu. No, už je to čo. No a tady tím se to ano měří. To je šťoubeček, podívej. Abys nám to Aňuško, to je taky přidržovaček, Aňuško. Hele, pila, to jsem tu neměla, mami. My jsme našli pilku. Ty, já jsem ti ten kufřík neotevřela, nepamatuju. A já jsem otevřela to zamítla. Ani to jsem tu neměla. Jsem asi naskakalo samo, ne? A se klusí, že jsem měla nevědět, co tam To je možné. Wow. To asi by mě tu nešedit něco ani něco. Jo, no to je to. To je dobrý nápad. Jo, dobře, Aňuško, změřím tě hlavičku. Rovně hlavičky. Počkej, nemusíš stát, ale no, tak se půjde. Ne, krabici změříme, ne, to nevíde. Abo krabice mám. Deset centimetrů skoro. To je velké, že Aňuško, to je velké. Klíč. Bum. Bečka bude být. Ne, zbytečné. Jaj. Říká si, no. Hele, v ní něco je. No teďka to nevytahuj, to je moc malé. Ne, já vím, že je to moc malé. Pif, paf. Aňuško, pif, paf. Bum. Tak, Jo. Aňuš, hop. No, ještě to.